co pracuji v poradně, tak už jsem si zvykl, že přece jenom jsou taková období jakýchsi dožínek v poradnách. To jsou zpravidla období, kdy ti partneři jsou nějakou delší dobu bez přestávky spolu. Nejčastěji to bývá okolo dovolených, případně vánočních svátků, což ku podivu bývá jedno z nejnáročnějších životních údobí pro ně vůbec, protože jsou to vlastně ty fáze roku, na které se sice na jednu stranu zpravidla těší, protože je to čas, který skutečně mohou věnovat třeba jenom sami sobě, nemají ty běžné pracovní povinnosti, ale na druhou stranu je to období velice rizikové, protože my jsme si nějak naučili být spolu tolik času a hlavně je tam jeden rozpor a to je to, že my máme nějaká očekávání, jak by tato období měla probíhat a je nějaká realita potom, která je mnohdy s tím očekáváním velmi v rozporu. Takže kdybyste si chtěli jo zkazit dovolenou, tak úplně nejlepší je představovat si zaprvé, že určitě bude hezky, takže v tom okamžiku je vysoce pravděpodobné, že hezky nebude. Další věc, kterou je nutno asi řešit okamžitě, to je to, že třeba každý může mít trochu jinou představu, jak jí strávit. Když vemu jenom ty extrémy, tak pokud muž bude chtít někde líst po horách a žena bude chtít k moři, tak to je téměř neřešitelné, protože pokud se náhodou uchýlí ke kompromisu a rozhodnou se, že pro ně kompromisem by bylo chození po brdech nebo jiné pahorkatině, tak mají zaručeno jediné a to je to, že se patřičně budou otrávat oba. Tam je asi rozumnější, když třeba připustí i to, že část dovolené mohou trávit odděleně a část případně potom společně při něčem, co zabaví oba. To další, co je u těchto období takového zvýšeného kontaktu partnerů časté, to je to, že se najednou obtížně hledá náplň, protože my jsme se odnaučili spolu komunikovat, odnaučili jsme si říkat, co nás těší a co nás trápí a najednou jsme spolu 24 hodin denně a teprve až v této situaci třeba s Růzou zjišťujeme, že ta naše očekávání je velmi obtížné skloubit, protože jeden by třeba rád šel na procházku, druhý by raději lenošil. A ještě ke všemu máme takový pocit povinnosti, že bychom si to období měli užít a že bychom neměli třeba připustit to, že část toho času třeba opravdu každý prožije po svém. Ideální je samozřejmě i to, pokud máme dojem, že dovolená je ten bezvadný čas na to, abychom si konečně dořešili všechny problémy, které jsme neměli čas řešit v běžném roce, takže ještě ke všemu to dopadne, takže si tuhle fázi života zkazíme, byť jsme se na ní vlastně prapůvodně těšili. A takže nakonec možná není tak úplně od věci to, co některé rodiny praktikují, že samozřejmě ne asi v té první fázi zamilovanosti, ale že po pár letech soužití připustí to, že zaprvé nemusí jezdit vždycky na dovolenou sami, že třeba jedou z větší společností, kde se přece jenom nějaké případné pnutí zředí přítomností těch druhých, nebo že si ženy udělají takzvanou dámskou jízdu, stráví třeba týden nějakými procedurami v lázních a pánové si mezi tím udělají třeba cyklový let, nebo to, že jsou rodiny, které jsou schopny se třeba shodnout na tom, že tak, jak většina rodin je u nás hodně orientována na děti, že třeba se vrátí do toho svého období mládí a že si udělají dovolenou vedou. To je sice rizikové ve vztahu konfliktním, ale může to být velmi osvěžující ve vztahu, který tak pomalu zkomíral a najednou oni zjistí, že třeba jsou schopni spolu být týden a hezky si ho užít.